Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 50, 63, 20, 21, 8, 34, 29, 9, 38, 44, 48, 72, 27, 60, 32, 43, 25, 18, 57 a číslo 58. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 4, 9, 9, 4 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.